Dobré ráno, dcero. Dobré ráno, tati. Vyspala se moje holčička do růžová? Celkem jo. Měla jsem krásný sen. Byla jsem na louce, tam venku na svobodě. Ale nemohla jsem se hýbat kvůli těm svázaným nohám. Nemůžeš se za to na tatínka zlobit. Tatínek tě chce jenom ochránit před tebou samotnou. Aby si neutekla tam ven do toho zlého světa. Už nemám zase náladu utéct. Líbí se mi tady doma. Tak to jsem rád. A teď je čas, aby si zdala snídaní. Děkuji ti, tati, ale když já ani od včeliška nemám hlad. Snídaní bys ale měla jíst. Mimochodem, přečetla jsi už tu knížku, co jsem ti koupil? Ano, líbila se mi. Ta hlavní hrdinka byla úžasná. Přála bych si být jako ona. No, tak to je sice hezké, ale na to má moje holčička ještě času dost. Podívej, musím teď na chvíli ještě odjet do města něco zařídit. Takže mě zase zamkneš v pokoji? Víš, že to musím udělat. Je to naše pravidlo. Ale budu pryč asi hodinu, tak mi slib, že aspoň sníš něco z té snídaně, co jsem ti připravil. A večer si zahrajeme šach. A koupím ti nějaký pěkný náhrávek ve městě. Tak, pa. Tehdy, když byl ještě tatínek s tvou maminkou, svět nevypadal jako takové zlé místo. Dokonce jsem měl i jednoho kamaráda, velmi dobrého kamaráda, s kterým jsme podnikali. Měli jsme velké plány. Jenomže potom se začaly dít ty věci. Tatínkův kamarád se nechal příliš dlouho vystavit okolnímu světu. A ten ho zhoubně nakazil. A aby toho nebylo málo, začal přemlouvat i tvou maminku, aby s ním zůstávala venku. Tak se nakazili oba. A pak spolu utekli pryč, aby už tatínek nemohl nikdy vidět. Tati, já to pořád nechápu. Jak vlastně vypadá to zlo venku? Kdo jej páchá? To zlo je ve vzduchu. Šíří se to vzduchem jako bakterie. Nikdy nevíš, kdy se nakazíš. Ale přece to nemůže být pravda. Vždyť v těch filmech, v těch knížkách se ten svět nejeví tak zle. Právě naopak, svět se tam jeví jako nádherné místo. Cero, to jsou jenom knížky. Jen příběhy, které píšou snílci, kteří chtějí, aby ten svět tak vypadal, jako v těch jejich představách. Promiň, tati, jsem už unavená, šla bych spát. Tak jo. Pořád nemáme nic, Dave. Vím, co jsem chtěl vědět o Keatonovi. Což znamená nic? Nevím. Lima? Aspoň víme, že jsme byli blízko. Lima je hlavní město Peru. Já se tě ptám na hlavní město Argentiny. Jestli je Keaton naživ, tak se tu neukáže. Paraná? Já ho najdu. Paraná je řeka. Já se ptám na město. Vždyť jsme se to učili před dvěma dny. Pokud trvá. Tak promiň, ale když já dneska fakt nějak nemám náladu na učení.
máš tu pěkný bod. No, tak Ceruško, hlavně bychom asi věci měli dělat po pořádku. Já jsem sice rád, že sleduješ filmy, které ti nosím, ale neměli bychom se na ně dívat, když se učíme. Chceš vidět? Ale no tak, nic si z toho nedělej, to napravíme. Podívej, co tady pro tebe mám. Je Casablanca. To jsem už dlouho chtěla vidět. Já vím, jak miluješ staré filmy. Ale nejdřív uděláš něco ty pro mě. Doděláš si ten úkol z geometrie. Tak jo, tati. To bude asi instalatér. Sakra, měl přijít později. Můžu ho jít taky pozdravit. Víš, že nemáš mluvit s cizími lidmi. Počkej tady. Tati. Ano? Jak dlouho mě necháš tady ještě zavřenou? Nevyšla jsem z domu od svých 6 let a za tu dobu jsem taky nemluvila s nikým jiným než s tebou. Sero, dobře víš, že je to takhle pro tebe nejlepší. Ale dobře, pokud budeš i nadále takhle poslušná, tak tě přestanu svazovat na noc. Jo? A teď zůstaň tady. Tak kde pak máte tu prasklinu? Prasklinu? Volal jste, že mám někde prasklou potrubí. Jo, potrubí, no, tak to je ve sklepě. Víte co, vezmeme to venkem. Tudy. A, slečna dcera. Dobrý den. No, pojďme. Zůstaň tady. Tak to bylo rychle, to jsem rád, že to tak dopadlo. Šlo to jako po másle. Mimochodem máte moc pěknou dceru, nikdy předtím jsem ji tady neviděl. No to víte, většinou je zavřená nahoře v pokoji. Znáte to? Znám, taky mám dceru. Tak děkuju, naschle. Naschle. Cero, kde jsi? Ahoj. Kam utíkáš? Já utíkám před svým otcem. Proč? Co ti udělal? On mi... Utíkala jsi hodně rychle. Musel tě vyděsit. Ne. Nevyděsil mě. Nebo on tě zbyl? Ne, nezmlátil mě. Nebo tě nedal najíst? To ne. Vždycky mi dosil do pokojičku snídaně a pak jsme spolu obědvali a večeřeli. Aha, jsi celá špinavá. Vy asi máte hodně špinavý dům. Ne, to ne. Bydlíme v krásném domě, který nás chrání před okolním světem. A zrovna dneska mi tatínek koupil nové šaty. Jen jsem si je nestihla vzít na sebe. Aha, a co ti teda vlastně udělal? Ublížil ti nějak? Já nevím. Hele, to vypadá, že máš super tátu, který se o tebe stará. Asi máš pravdu. Tak proč od něho utíkáš? Já nevím.
Už je pozdě. Budu se muset vrátit. A ty by se měla také vrátit, protože maminka říká, že svět je večer zlé a nebezpečné místo. Tak ahoj. Co? Ale jak to? Proč všichni říkáte, že svět je zlý?